Ahoj, máte pocit, že potřebujete takovouhle obří paletku na to, abyste nechodili každý den v tom samém? Stačí vám klidně 4 dobré stíny a vymyslíte Luku Habaděj. A tenhle tutoriál vám ukáže, jak z vašich paletek vyždímat co nejvíce. Každé líčení ale začněte primerem, pokud máte mastná víčka. Stíny pak vydrží celý den bez hnutí. Začneme světlým stínem, ten má každá paletka. Tyhle typy stínů jsou super na běžné každodenní nošení. Udělají skvělou službu i sami o sobě, proto naneste stín přes celé víčko a ztraťte ho. Naneste řasenku a můžete vyrazit vesele do školy. Že je to jednoduché? Jasně, že jo. Proč také vymýšlet složitosti? Pokud chcete líčení lehce okořenit, tak přidejte klasické černé linky. A je jedno, jaký nástroj na ně použijete. Linky jsou stále klasika a v kombinaci se světlým stínem vypadají hezky a nenápadně. Tahle paletka má tu výhodu, že růžový stín umí nahradit vářenku a ten světlý rozjasňovač, což z ní dělá perfektního adepta na cestování. Aby jsme tohle první líčení ještě nějak pozměnili, přidáme růžovou a oči tak zahřejeme. Ztracení akcentního stínu úplně zjemní pohled a ozvláštní líčení v jednom kroku. Pravdou je, že většina promyšlených paletek akcentní barvu má. No a máte hotovo. 3 různé malé obměny líčení s jedním světlým stínem. Teď se přesuneme na střední hnědou. Znovu sáhneme po primeru a znovu naneseme barvu přes celé víčko a v očním důlku ho ztratíme přechody. Líčení bude lehce tmavší, ale stále ideální na den. U tmavších stínů se snažte líčení stáhnout i pod oko. Všechno to tak nějak spojí a vybalancuje ten tmavší vršek. A určitě nezapomeňte vnitřní koutky rozzářit tím světlým stínem. Umí to divy, ale to vy už určitě dávno víte. Šup řasenku a je hotovo! Je snad jasné, že jako i minule můžete přidat linky. Nikdo na něj je a neodpustí si je s žádným lukem. Znovu můžete celé líčení dostratit růžovou a zahřát tak váš pohled. Uhodli jste, stejně to provedeme i s tmavou barvou. Že je to furt to samé dokola? Ano, ale podívejte se, kolik už jsme vytvořili možností a to se držíme zatím u jednoho stínu přes celé oko. Lidé mají často pocit, že musí stínovat a použít minimálně 8 stínů na jedno líčení a přitom v jednoduchosti je krása. U tmavé budete muset jen pozorněji ztrácet. Plus rozjasnění vnitřních koutků a obočí je zde ještě klíčovější než u předešlého líčení. Stejně jako stín na spodní lince.
Nicméně všechna líčení doposud a i dál v tutoriálu se dají zvládnout s jedním či dvěma štětci, takže nemusíte mít strach, že byste doma líčení nevytvořili. I zde můžete olinkovat oči pro extra party look. Já ale přidám černou i do vnitřku oka a to je pak extra, extra party look. Zúží to pohled a dělá ho takový přimhouřelý, no a prostě sexy. Ideální party! A znovu můžete do líčení dýchnout trochu hravosti akcentní barvou. Je to taková skoro až hloupost, ale dělá to s celkovým dojmem make-upu strašně moc, věřte mi. Teď uděláme ze stínu na akcenty hlavní hvězdu večera. Jedná se o trošku bláznivější líčení, ale i taky nositelné. Pro každého asi na jinou příležitost, ale úplně by ho nezatracovala. Rozhodně nezapomeňte na linky. Zvlášť teplé červené tóny mohou vaše oči dělat unavenější. Linka dá okolo očí přirozenou bariéru, která efekt vyzmizíkuje. Teď už víte na to, jak vyždímat z každé barvy paletky co nejvíce. Jak se v podstatě nalíčit jedním stínem několikrát jinak. Takže už můžete na kombinace. Dvou stínů, ale klidně i třech, na které se vrhneme teď. Na víčko a podobočí přijde klasicky světlý stín a do hybu středně tmavý, tak oko vytvarujeme. Buď se můžete zastavit tady, anebo jít ještě o úroveň výš a smavit to celé nejtemnějším stínem paletky. Můžete přihodit linky, anebo zase orámovat oko zevnitř pro sexy pohled. Já se nyní posunu právě o tu úroveň výš a smavuju vnější koutek oka. Je jen a jen na vás, jaký tvar líčení dáte, zda kulatý či protáhlý kočičí. Ale zase máte milion možností. Jednou z nich je podpořit celou tu kočku ještě linkami. Přesně tohle na líčení miluju, jeho versatilitu. Jak ho lze malými kručky měnit a tím měnit celého člověka. Stejné líčení můžete udělat s růžovou, místo té světlé, ale je to stále dokola to samé. Těch možností je miliony. Je potřeba se nad tím jen zamyslet. Navíc všechny luky, které jsem zde ukazovala, lze stínovat odřas a ne do vnitřního koutku. Stmavovat odřas postupně nahoru. A máme zase jiných 20 vzhledů. Zkrátka líčení limity nemá, teda dokud se je nenastavíte. Třeba tím, že paletku o 4 stínech už po 3 dnech zahodíte, že to je stále to samé. Ono bude, když chcete, ale pokud jste kreativní, make-up nezná hranic.